naše mužské Ačko se vrací do extraligy vlastně po 9 letech. Je složené částečně z hráčů, kteří extraligu tehdy hráli, ale je hodně doplněné vlastně naší dorůstající mládeží, našima juniorama, na kterých bychom to chtěli vlastně do budoucna stavět. Myslím si, že tady ten druhý náš vstup do té extraligy je určitě perspektivnější, protože už je vybudovaná ta struktura pod nima, což vlastně v tom prvním případě úplně nebylo a stálo to jenom na jedné generaci.